Cílem naší výzkumné skupiny je zkoumat extrémy obratlovčího oka. Zkoumáme to na hlubokomorských rybách, které mají extrémní adaptace a můžeme z toho vyvodit závěry třeba i pro naše lidské komorové oko. Já jsem na svůj výzkum získala ERC Consolidator Grant a následujících 5 let se pak budu moct věnovat výzkumu hlubokomorských ryb. A tento výzkum navazuje na náš předchozí výzkum, který jsme publikovali v časopise Science a který se právě zabýval duplikací tyčinkových rhodopsinových genů a potenciálem barevného vidění v hlubokých mořích. Ty hlubokomorské ryby, které zkoumáme, jsou hrozně zajímavé v tom, že mají mnoho extrémních adaptací. Museli se tak totiž vyvinout v tom nehostinném prostředí hlubokého oceánu. A ty adaptace jsou často na úrovni smyslových soustav, třeba proto, aby našli svého partnera.